No tak, dobře, začneme normální 90 vteřin, ale jen protože jste to vy. PUBG připravilo na apríla speciální Fantasy Battle Royale, kde se objevují nové třídy. Barbar, lovec, kouzelník i paladin. Samozřejmě stále můžete být prostý voják, ale kdo by to chtěl, když může najednou metat firebally? Vývojáři tvrdí, že to prý není aprílový event, ale já jim Tím, že je prakticky celý svět doma, tak nečekaně dostává internet pořádný benchmark. A zrovna tak servery velkých společností, které musí přijít k opatřením, aby prostě neschořely. Microsoft uvádí nárůst poptávce o 775% v cloudových službách. A tak Microsoft a Sony přistoupili ke zpomalení stahování dat směrem k hráčům. Valve zase oddaluje aktualizace her. Je to ale dobrá zpráva. Veškeré služby díky těmto opatřením fungují. Nový Valorant od Riotu jsme už hráli a ještě pár dní musíte počkat na naše první dojmy. A nebo se můžete registrovat do uzavřené beta verze, ke které by hráči měli mít přístup od 7. dubna. Zajímá vás, proč i nové ovladače Xbox Series X budou mít vyměnitelné tuškové baterie a ne ty vnitřní, jako má konkurence? Podle průzkumu trhu se lidé dělí na dvě skupiny a Microsoft tak nabízí rozhodnutí si zakoupit dobíjecí modul. Dejte nám vědět, co upřednostňujete vy. Half-Life Alyx posloužila modderům jako příklad, jak udělat dobrou VR hru. Na internetu se objevilo demo, že jde portnout Half-Life 2 do Alyx. Zdá se ovšem modderům podaří převést celou kampaň Half-Life 2 do VR, se ještě neví. Ale co se ví, je, že Gabe Newell, šéf Valve, fungoval jako farmář zlata ve World of Warcraft. Tahle zkušenost s vedlejší herní ekonomikou pomohla Valve rozhodnout, jakým způsobem vytvořit komunitní workshop funkce pro Steam a tím vydělat víc peněz. Wow, dobře on. Tak kdyby někdo chtěl nafarmit zlaťáky, tak se nabízím, ale je fakt, že takovou brigádu asi nebudu potřebovat. Však dalších 90 vteřin bude v pátek. Ahoj. Rychlá otázka na závěr. Viděli jste všechna naše videa z poslední doby? Snažíme se vydávat prakticky 2 videa denně. Tak doufáme, že se vám naše produkce líbí. Zároveň každý den streamujeme na našem Twitch kanále. Tak se na něj mrkněte a když dáte sledování i tam, tak vám žádný živý přenos už neuteče. Taky se můžete těšit na speciální vydání Indian Showtime. A to ve středu, tedy zítra, přesně na apríla. Snad nám to vyjde, tak držte palce. Jako vždy od 18 hodin. A protože mi to přijde už ohraný, tak vám dneska žádný 2 videa nedoporučím. Ha! To jste na to jste čekali, co? A nic tu není. Ty vtípky.